Ahoj, opět se hlásí doktor Z a tentokrát s novou hrou, která se jmenuje The Fertile Crescent, tedy něco jako úrodný půl měsíc nebo něco takového. Taky je to označováno jako TFC, dvojtečka, The Fertile Crescent. No, každopádně, co to je? Je to strategie, je to RTS, tedy real-time strategie, strategie v reálném čase. Je to strategie, je to hra v předběžném přístupu, jak bývá zvykem už v poslední době. A je to hra za 14, asi 50 euro, něco takového. No, mě to zaujalo svou hezkou takovou grafikou roztomilou, takovou oldschoolovou, samozřejmě jako pixelovou, ale ne všechno pixelový je oldschoolový, ale tohle vypadalo tak jako zajímavě. Zařazení do nějakého starověkého období, to bylo taky jako fajn a jo, jako RTSko. RTSko je v dnešní době dost takový nedoceněný žánr, který není příliš v oblibě. Je pár RTS her, který se chytli, respektive žádná nová není. Jo? Máme furt neustále StarCraft 1, vrátil se Age of Empires, vrátilo se Age of Empires 2, přišla nebo přijde, já nevím, jestli už je venku, nebo to nevyšlo, nevím, 4. A byla beta vlastně asi. No a jo, jako těch, z těch real-time strategií moc není, teď spíš frčí nějaký tahový, teď spíš frčí nějaký budovatelský, ale klasický RTSko, to je takovej velmi, řekněme, ohrožený žánr. Tak se pojďme se podívat na to, co The Fertile Crescent nabízí a proč by nás to mělo nebo nemělo zajímat. Settings, máme tady nějaký v okně a full screen režim, rychlost scrollování kamery, máme tady Smart Unit Selection, jo, to je to, jasně, ok, to je funkce, když označíte více do jednotek na jednou a jsou tam jak civilisti, jako vesničani, tak vojenské jednotky, tak to označí jenom vojenské jednotky, můžete vypnout, zapnout, to je super. Audio, nastavení hudby a zvuku, ok, ale nevidím tady žádný jako rozlišení nebo něco, tady chybí. Jo, rozlišení se bude podle rozlišení obrazovky, ok, dobrý, no tak nic. Co je super, je tady tutoriál, což nebývá jako zvykem v hrách v předběžném přístupu a dost často ani jako v hrách, které jsou RTS. Ten tutoriál je namluvený. Což samozřejmě jako pro lidi, kteří neumí anglicky, tak jim to asi k prdu. Ale je to velmi pro mě jako překvapivá novinka nebo informace tohle. Když jsme to hráli na streamu, tak mě to dost překvapilo a potěšilo a příjemně překvapilo a potěšilo. Takže to je něco jako málo obvyklého, zvlášť jako myslím u takovýchhle malých nezávislých indie her, které jsou ještě navíc v předběžném přístupu, tak tam mít namluvený tutoriál, to je jako pecka. A je to dobrý tutoriál, podle mě zabere tak 70-80% hry, vydechá z nějakého důvodu, vydechává takový ty takzvaný late game věci, ty věci z pozdější fáze hry a to je trošku škoda, no. My nebudeme tady setrvávat v tutoriálu nějak dlouho, jenom možná si tady vysvětlíme pár věcí, které bych nestíhal vysvětlovat úplně ve hře. Takže vlevo dole máme minimapu, jasný, logicky můžeme přibližovat. Máme zde svoje neaktivní jednotky, svoje idle vesničany. Takže to nám to označuje, my můžeme mezi nima jednotlivě jako přepínat, takže když jich máme víc, tak to postupně bude přepínat mezi jednotlivými těma vesničanama, pak můžeme vybrat všechny naraz, vidíme kolik jich máme, vidíme taky na samotné obrazovce. Všichni vesničani, co mají na sobě otazník, tak jsou nečinní, nic nedělají. Super funkce, paráda. Vlevo nahoře vidíme několik podstatných údajů, jedním z nich je jídlo, to je nejdůležitější surovina ze všech, fakt jako nejdůležitější, ze začátku jsem podcenil, jak důležitá ta surovina je. A ta ovlivňuje spoustu věcí, ovlivňuje, jak rychle se vám produkují vesničani, jak rychle získáváte vědění do technologií, trénování vašich vojáků, stojí jídlo. Všichni, jak vesničani, tak vojáci spotřebovávají jídlo. Co tady je dál ještě?
když máte nedostatek jídla, když jste v mínusu, tak se zvyšuje nespokojenost a to vyústí v revoltu, což nevím, jak úplně vypadá, jak se projeví, ale je to tak. No, takže to je strašně důležitá surovina. Pak máme dvě typické stavební suroviny, a to je dřevo a cihly, to je jako v podstatě jíl. A pak máme třetí surovinu, nebo čtvrtou respektive, to je surovina kov. A ten se využívá hlavně k upgradeům, k trénování některých jednotek a k trénování obléhacích jednotek. Tak, pak máme housing, prostě kolik máme volných bytečků a kolik máme lidiček, který v těch bytečkách bydlej. Tady máme pak technologii. Trošku přeskakuju. Technologie, body technologie vám naskakujou postupem času. Jak jsem říkal, čím víc máte jídla, tím rychleji vám naskakujou a pak je můžete utrácet za různý vylepšování, ať už vojenských jednotek, tak civilních jednotek, tak těžby, třeba rychlost těžby, nebo co je tady dál. Jo, tady rychlost a zbroj pro jednotky a tak dále, všemožný věci tady jsou. A to je asi tak všechno z tohohle. Tak pojďme se vrátit, pojďme dát nějakou novou hru. Pojďme dát nějakou novou hru. Co je taky překvapivý, je, že už s předběžným přístupu je tady multiplayer, což taky nebývá zvykem, takže můžete si zahrát se svými přáteli, když budete chtít hrát nějakou takovou hru. A pak je tu single player. Single player má dva módy a je tady asi další ve vývoji, evidentně. Klasický skirmish a pak horde mod. Horde mod jsem ještě neskoušel, je to v podstatě, snažíte se přežít, klasika, jo, máte vesnici a snažíte se přežít prostě hordu nepřátel, asi to bude v nějakých vlnách, časově odstupňovaný a tak dále. Dáme si klasický skirmish, 4 obtížnosti, začátečník, familiar, skilled, brutal, doporučuji beginner asi ze začátku možná dát, já jsem začínal familiar, dáme, pravděpodobně prohraju, nebo takhle, nejspíš to nebudeme dohrávat, ono se to může protáhnout až na 40 minut klidně ta jedna hra. Záleží, jak jste aktivní, ale fakt si nedokážu teďka představit, že bych hrál něco těžšího, skilled třeba, nebo brutal už vůbec. Pojďme na to. A já musím rychle začít hrát, protože ten počítač je opravdu brutální a nestrácí čas, jo. Takže tady vlastně máme na výběr, nebo takhle, co když se tady podíváme, tak vidíme několik základních surovin. Stromy dávají dřevo, keře dávají, nebo stromy dávají jídlo ze začátku, pak si pěstujete vlastní farmy. Co je ještě tady, tak jsou bažiny. V bažinách stavíte takový jako doly na jíl a z toho máte ty cihly. Tady máme pak kov, ten těžíme. Všechny suroviny jsou finitní, tedy jako konečný, není tady nic nekonečného. Takže to je další věc. Co je zajímavé, je, že vesničení se trénují automaticky, takže nemusíte sledovat ten jejich trénink, nemusíte furt ťukat na vesničení, aby se vytrénoval. Pokud máte volný housing a máte volnou kapacitu, tak se vám automaticky trénují. Ten trénink můžete kdykoliv zastavit a přeruší se přesně a pak můžete zase navázat v tom momentě, kdy jste skončili. Tak. Já začnu stavět asi farmy. Nebo zatím budeme ještě sbírat ty bobule. S tebou postavíme co? Dáme ten clay pit. Tady. Ten clay pit, na ten jíl můžete stavit pouze na místech těch bažin, nebo kolem nich, jasně. Tady máme nepřátelského skauta. Ten počítač je brutální, ten počítač je za A strašně agresivní. Oh, on je vedle mě hnedka, to si děláš srandu. Holy moly, tak to je špatný. Co dál? Asi dáme tu farmu. Farma, co? Ať si to zapauzuju, abych mohl vysvětlit. Řeší se tu úrodnost půdy, ano. To znamená, farmu nestavíte jako třeba Age of Empires 2 kdekoliv chcete, ale stavíte ji podle úrodnosti půdy. Čím tmavší zelená barva země, tím je úrodnější půda. Takže kolem těch bažin je to nejúrodnější. Můžete stavit i na těch bažinách, ale tím si ji zastavíte. Což jako ve výsledku není zas tak hrozný, jsem zjistil, protože těch bažin je velký množství tady, nebo máte jich hodně a tolik dílů nepotřebujete. Takže ty bažiny můžete zastavit. Můžete si nechat třeba tak 4-5
políček na ten jíl. To jíloviště, nebo to prostě ten důl na ten jíl, to je 2x2 políčka, takže když si necháte 5x2x2, tak vám to bude bohatě stačit. A zbytek můžete zastavit farmama, protože je to úrodný. Kdybyste zastavili na tyhle hodně světlý zelený, tak je to fakt neúrodný a ta produkce bude nízká, že jo? Takže pojďme dál. Jo, tady se ukazuje ta úrodnost, plnej zelený kruh. A to postavíme třeba tady. Tady postavíme, tak. Víc lidí může stavět. Kde budeme? Víc lidí může stavět na... na jednom, jako jednu budovu může stavit víc lidí, tak. Ale pracovat na farmě může jenom jeden člověk. Jestli na farmě pracuje člověk, vidíte tady, máte ikonku človíčka. Pojď kácet stroby. Asi brzo bychom měli začít stavět vojáky, takže pojďme... Pojďme postavit baraks, střelnici zatím. Když kliknete na políčko na zemi, tak vidíte i tu úrodnost, ale ono to je taková jako relativně zbytečná věc. Na to nemám ani čas, upřímně. Tak, ještě se pojďme podívat tady vlevo nahoře. Tady vidíte ten přírůstek jídla. My máme nějaký jídlo. A tahle ta ikonka nám značí vlastně rychlost produkce těch vesničanů. Není to úplně super zelený, mělo by to být super zelený a hlavně vyplněný, takže čím víc máte jídla, tím rychleji se vám budou produkovat ty vesničani. Tady máme produkci toho vědění, což je tohle, 2,5, může to být třeba klidně 3,5, možná víc, nevím, ale 3,5 jsem viděl, jsem si všiml, že tam bylo i. A tady máte ty bodíky, my máme 2, zatím to je málo, myslím, že 3 je tam nejméně, co se dá za... Jo, 3 jsou nejmenší položky. Tak, pojďme postavit další barák. Samozřejmě na všechno jsou klávesové zkratky. Je, já potřebuji jíl. Já nemám jíl, tak pojď těžit jíl. Tady tahle hra bude určitě vyžadovat přesně jakoby zefektivnění té práce. To znamená, ten začátek bude mít pevně daný kroky, když se budete chtít hrát nějak jako aktivně jako proti lidem. Jo, i proti tomu počítači si myslím, protože on je docela těžký. Tak mít opravdu jako efektivně rozdělený to, že jakmile vyzbíráte třeba bobule tady v blízkém okolím, tak postavíte třeba, já nevím, řeknu plácu, 3 farmy, postavíte jeden jíl, na jíl dáte 3 lidi, těžit strom, těžit dřevo dáte 4 lidi, zbytek dáte na jídlo, jo, a tak dále, a tak dále. Prostě abyste měli efektivní a vyváženou produkci. My dáme rychlejší farming speed a pojďme začít s farmama víc. Tak. Lidičky můžou bojovat. Lidičky můžou bojovat, hází šutříky. A máte i v technologiích je vylepšení, který z nich udělá takovou jako milici v podstatě, když jsou kolem toho svého městského centra. A já nemám postavený dům, sakryš. Tak. Trénovat jednotky můžete, za to vám neukážu, většinou to stojí jídlo, dřevo a občas nějaký kov. A stojí to taky housing, takže my nemáme volný housing. Potřebujeme ještě ten jíl. Tak pojďme zrychlit. Můžete nastavit, kde se budou ty lidičky objevovat, jo? Když budou vycházet. Pojďme postavit... Já nemám dřevo. Prkínka. Můžete postavit taky tohlensto. Což je budova na sběr surovin, jako je jíl a dřevo. Takže aby nechodili zase zpátky celou cestu. Odnes to. Aby nechodili daleko, tak to můžou hodit sem. A budeme potřebovat asi i kov, brzo možná nějaký. Já nemám dřevo, jasně. Ty pojď těžit dřevo. Ty pojď taky těžit dřevo. A já mám okej neblahý pocit, že on už bude mít za chvilku armádu.
Ty zastav už. Vy musíte vybalancovat taky množství lidíček, který máte 40 dřeva do prkínka. Protože každý ten človíček vám žere jídlo. Takže abyste pak jako neprodukovali, jenom abyste produkovali, že jo. Jo, tak to je taky potřeba trošku brát v potaz. Tady máme dva lidičky, dvě práčata. Jo, tyhle ty. Nemám dřevo, okej. Okay. Dám na dřevo, potřebujeme dřevo hodně teďka. Jo, a já už nemám lidičky. OK. Fuck. Tak, pojď postavit tohle z toho. Budeme potřebovat za chvilku. Budeme potřebovat... No a už na mě útočí. Ajajaj. Pojď se stáhnout rychle, budeme muset použít naši... Počítač je děsně agresivní. A děsně rychlej. Jediný, co je v téhle hře dost špatný, je, jsou vojenské jednotky a chování počítače. Jednotky vojenské vaše nemají nastavení, teď jestli jste si všimli, tak došlo ke geniálnímu kroku, což je super. Já jsem vzal všechny lidi z té farmy a teda z toho jíloviště. Když je pak všechny označíte a kliknete na jednu farmu, tak oni se rozprostřou do všech farm. To je super. To je jako fakt někdo přemýšlel, to je paráda. To se mi líbí. Akorát se tam nevrátí ty, co se tam měli vrátit. No, tak je to škoda. Tak, musíte občas trošku mikromanežovat tady. Jednotky se sami léčej. Co je blbý, je, že ty jednotky nemají nastavení nějaký agresivity, takže oni jsou strašně agresivní a útočejí prostě na všechno. Už z kilometrový dálky, jo. Takže to je trošku problém. Co ještě budeme stavit do prkínka? Ten důl by to chtěl postavit asi. Jo, takže oni útočí už jako na všechno ze strašné dálky a dělá to dost problém, musíte ty jednotky hlídat, není tady žádný nastavení jako pasivní, defenzivní, agresivní. Taky útočí dost často jako strašně, jak se jim zlíbí, na co chtějí. A to může být dost často problém. Co se mi stávalo je, že třeba počítač co dělal, je, že střetli se dvě naše jako armády početný a moje armáda útočí prostě na třeba jednoho človíčka, jo. A ten človíček, ten počítač má nějak naprogramováno asi, aby v momentě, kdy HPčka klesnou na určitou hodnotu, tak začne tu jednotku stahovat. No, jenže ty mý jednotky ne, aby se oprostili od tohohle paňánka a útočili na těch 20 dalších, které jsou okolo, tak oni se snaží pronásledovat toho jednoho. A vzhledem k tomu, že to byl vesničan, tak byl rychlejší než moje vojenské jednotky, takže ho nemohli dohnat a mezi tím na ně těch bylých 20 nepřátel útočilo. Jo, takže to jsou taky jako detaily dost důležitý, který jako způsobují, že ten boj je poměrně chaotický. Jako budovatelská část tady téhle hry je fakt super. Budovatelská část, lidičky, jako mechanik nějaký, jak to tady funguje, to jídlo, ta mechanika jídla je zajímavá rozhodně. Chci tu milici, kde je ta milice, tohle z té milice, vesničany potřebujeme vylepšit. Tak to je rozhodně jako super a funguje to. Je to parádní. Jo, už máme milici, vidíte ten štít? Oni mají i zbraně, místo praků mají luky, když jsou v rámci toho centra. A mají lepší prostě, mají lepší bojový nějaký ukazatele. No, takže v rámci jako boje je to dost takový chaotický, no. Což je trošku problém u strategie, která chce být jako RTS strategie. Asi se zaměřením na boj, že jo.
Jo, já už nemám toho. Já nemám housing. Blbě. Je, tady mám spousta volných lidíček, protože dotěžili to jíloviště. Všechny suroviny jsou koneční, takže i ten jíl, jo? No. Tady postavím, bude tam 500, myslím, že jenom něco takového. 500, no. Tak. Tyhle lidičky mi dokáceli, tak pojďme sem. Ečko. Tak a já potřebuji postavit palác. Což je tohle 100. 200 jídla a 200 jílů. Abychom mohli tradovat další lepší jednotky. Bude to chtít další badáček, tak. No já než se dostanu do nějaký ofenzívy, to bude chvilku trvat. Zkusíme zautočit, já tady nebudu se snažit vyhrát nebo tohle, protože tohle video bude zbytečně dlouhý, kdybych se o to pokoušel. Vezmeme pár jednotek, zautočíme, necháme se zabít. A přestaňte verbovat ty lidi a začněme verbovat vojáky. Teď už fakt mám... Už dochází jídlo ve velkém stylu. Vy můžete ještě postavit sýpku, která vlastně přiblíží, která je takovým jako ekvivalentem tohodle, takže kolem toho jídlo se dá pak sbírat. Tak, co tady jde, tak jde shromažďovat jednotky do skupin 1, CTRL 1, CTRL 2 a tak dále. Pojďme si vylepšit slingery a light axemeny. Takže to je jádro naší armády teďka a jdeme. Nejsou tu žádný formace, jo, on už má větší armádu samozřejmě počítač, jo. Takže to mě tady zmasakruje. I na ty nižší obtížnosti je ten počítač velmi rychlej. Vím, že si na to stěžovali lidi v nějakých jako komentářích na Steamu. Mají dost divný pohyb. Když ho kliknu pohyb, tak oni najednou uhnou nějakým. Jo, že si na to lidi stěžovali na Steamu, že ta AI je agresivní strašně a že nemají vůbec čas se ani rozkoukat a už jsou pod útokem a je to těžký. No. Což je pravda, no. Na druhou stranu jako proč asi ne, dá se v té hře zlepšit, ale zas jako jsem si říkal na streamu, když jsme to hráli, že proč já bych měl trávit čas zlepšováním se v této hře, která vlastně jako je dost taková malá, neznámá, relativně nezajímavá. Proč bych já neměl trávit čas s zlepšováním se třeba v Age of Empires nebo v StarCraft. Jo, takže asi tak. No. Tak teď máme jídlo úplně na minimum. To bude trvat. Já nemůžu trénovat jednotky, když nemám jídlo. Musí, a vzhledem k tomu, že používám si vesničany, aby mě bránili, tak já v tu chvíli nemám žádnou produkci jídla, že jo. Takže teď musíme čekat, než se zase vyprodukuje nějaký jídlo, to bude chvíli trvat opět. Takže jo, je to náročné. Dokážu si představit jako brutální obtížnost nějakou nebo podobné obtížnosti, tam to musí být úplně někde jinde asi. Takže jo, tohle to je The Crescent, jak se jmenuje, The Fertile Crescent, fakt divný název. Půjdeme se podívat do nepřátelské základny, mě zabijou. Jestli chcete vidět opravdu jako plnohodnotný nějaký souboje a boje, jak jsem útočil, já jsem jednou prohrál, jednou vyhrál na streamu, tak se můžete mrknout a prošel jsem ten tutoriál tam na záznam na Twitchi, který časem bude teda i na druhém YouTube kanále, ale teď to tady dohrávat nebudu, to je strašně dlouho. Jo, on produkuje šílený množství. Šílený množství těch farem. Opravdu všechno závisí na tom jídlu. Pohyb jednotek je dost občas divný, protože když je kliknete na jednu stranu, tak
schválně jako jdou na druhou stranu, jo, nejdou jako přirozeně ty jednotky. To chování počítače je dost takový předvídatelný, on nemá dost jednotek, tak mě nepronásleduje. I když jich má víc než já, tak prostě on má nastaveno asi nějakou hodnotu, do které musí dosáhnout a pak až bude útočit, nebo nevím, jak to funguje v tomhle ohledu. Každopádně do té doby na vás nezautočí, ale jakmile vybuduje svý jednotky, tak půjde do útoku a zase pošle vlnu, která bude větší a větší a větší a čím dál tím větší a tak dále. No, tohle je teda The Fertile Crescent, je to zajímavá taková malá indie strategie, která ovšem, jak jsem se furt snažil přijít na to na streamu a říkal jsem si, jako co tohle přináší novýho, proč bych to měl hrát místo něčeho jako už xkrát zmiňované stálice v tom žánru strategií, že jo. No, nepřišel jsem úplně na to, co tady je takovýho jako echt, že bych to měl jako, preferovat tuhle hru vůči právě těm ostatním zmiňovaným titulům. Možná do budoucna se něco objeví, možná přidají něco, protože teď je tady nějaká náhodně vygenerovaná mapa asi, která vypadá úplně stejně po každý, ničím se neliší. Nejsou tu žádný frakce, všichni jsou stejný, nejsou tu rozdílné jednotky, všichni mají stejný. Jo, je to opravdu taková až možná minimalistická RTS, já mám strašně dřeva. Dá se tu stavět trh mimochodem, tady je trh a tam se dají mít... kde je trh, kurně? Jo, já potřebuji ten palác. No, že já nemám 200 jídla, že jo? Jídlo potřebuji na ty jednotky, tak to tady taky. Vás postavíme, tohle palác. Tak, palác dáme sem třeba. Takže nevidím jako nic tak závratného na téhle strategii, co by mě přesvědčilo v tom, věnovat jí ten čas, naučit se jí, abych byl schopen být nějakým způsobem konkurenceschopný v online klání multiplayeru téhle hry. Je to hezký, ale něco tomu chybí. Palác. Do paláce strkáte vesničany, ty pak fungují jako kněží a ty kněží generují pak tohle vědění. Tam můžeme třeba 3 naskládat a oni budou generovat nějaký to vědění, což je docela fajn. Jo, a už na mě zase útočí, takže to už bude asi jako solidní masakr tady. Ještě jsem chtěl něco udělat, jo, ten trh zkusit udělat, tak dáme trh. No, ale mě tady zmasakrujou. Takže, jo, to je Fertile Crescent, už asi čtvrtý konec tohohle videa. Je tu spousta jako zajímavých funkcí, které se mi líbějí. Tady je to dost zmatečný. Buy 10 wood for 10, buy 10 food for 25, jo. Prodáme nějaký jídlo. Vesničení se sami nebrání aktivně mimochodem, jo. Když na ně útočí, tak se nebrání, nikoho to nezajímá. Když jsou nezaměstnaný, tak ano, ale když jsou zaměstnaný, tak je to nezajímá, tak makaj prostě. Něco tomu chybí. Je to dobrý, ale něco tomu chybí. Základ fajn. Spousta věcí tady skvělých. A některé taky jako věci tady chybějí a říkám si, že by mohly být udělané třeba líp trochu jinak. Občas klikání jednotek. Jo, tady na té farmě, když se tam sejde spousta jednotek, tak to je fakt honění pixelů tady, abych se trefil do toho, co chci. Takže nevím. Za mě trošku jako takový mírně jako pozitivní pocity, lehce smíšený s tím, že je to super, ale proč, jo? To je otázka. Proč ne, asi? 14,50, no, to už je na vás, jestli za to ty peníze dáte. Já bych možná čekal ještě dál asi, co se z toho vyvrbí, protože zatím nevidím důvod jako to hrát oproti jiným RTSkám. Ale to dobrý, o tom žádná, ale součas bych asi věnoval něčemu jinému. Hele, už to nebudu prodlužovat, za mě je to všechno. Mějte se moc krásně, užijte si zbytek dne, to říkám na streamu se každý. Já vám děkuji za sledování tohohle videa. Pokud se vám video líbilo, dejte like, napište komentář a my se každý uvidíme zase někdy příště. Tak čau.